Prezentace naší společnosti Pavlica se zde v Hannoveru v Českém národním stánku zaměřuje především na tradiční řešení, které opíráme o naše 30leté znalosti v tomto oboru. Dále prezentujeme řešení na míru pro našeho zákazníka a v neposlední řadě také novinky pro rok 2025 a nadcházející roky, které v podstatě můžeme zákazníkovi nabídnout. Jedna z těchto novinek je řešení, které v podstatě nám umožní skladování v nových evropských silech. Je to společnost Agiframe, která nabízí stejně kvalitní řešení jako náš americký dodavatel Brok, nicméně jsme schopni dodávku, včetně výstavby, zrealizovat v rámci jednoho evropského trhu. Dále spolupracujeme s naší francouzskou společností TPLG, která nám dodává systémy automatického vzorkování a zároveň tím zákazníkovi přinášíme lepší podmínky v oblasti odběru vzorků, vzorkování. Nakonec musím zmínit i probíhající spolupráci s naší dceřinou společností AGE, která pro nás vyrábí ocelové konstrukce, příjmové haly, příjmové koše, díky kterým můžeme naše posklizňové linky dotvořit až do samého finále. Jedno z aktuálních témat naší společnosti je v současnosti takzvané snižování uhlíkové stopy našich technologií. A i naše společnost se zaměřuje na tuhle problematiku a díky managementu spotřeby ať už prozdušňovacích ventilátorů anebo velkých dopravníků, tak chceme zákazníkovi přinést úsporu jak v uhlíkové stopě, tak zároveň i ve spotřebě elektrické energie. Pokud zavítáte na zemědělský veletrh do Hannoveru, tak vás rádi přivítáme na našem stánku Pavlica v hale číslo 21, místo A18. Děkujeme.